dolů. Já bych poprosil diváky, udějte klíči dozadu. Nechte nám tam trošku nazdělat vlajkoucí místo, ať si tam nepřekážíte. A jak jsme říkali, nedojde k nějakému zbytečnému úrazu. Takým nedopatřením došlo k tomu, že tady uvidíte to srovnání, speciálně pro ty kluky na 5. a 6. stanovišti. To bude velká motivace vidět, jak se bojuje o vítězství v dnešním závodě. Budou muset trošku přitlačit, aby na tyhle ty 3 borce, aby si aspoň přiblížili. Budete mít hodně těžký. Brzkáme tam prvních 20 kousků. Já mám totiž pocit, že kluci na stanovišti 7, 8 a 9, to už jsou roboti. Koukněte na to. R-U-C. Robotum Univerzum Crossfitum. No, budeme pěkně společně se prokousávat touhletou partou. Luboš Novák v modrým dresu na 8 a v tom červeno-bílým v té kombinaci s tou jednou bílou rukou Martin Štěpánek. S něma na 9. Petr Šlegl, na 6. David Holub a na 7. a na 5. Krištof Staněk. Krištof si dává ještě švihadlo a už je máme zpátky v řadě. Měsíce, tak pojď. To je ono, pojď. Zbývá nám 8 minut. No, zatím je to ještě dobrý, víte, to je ještě pořád jako dobrý, kluci, jenom si nějak ten svůj rytmus, to svoje tempo, tady zase jdou 2,5 minuty, to znamená, že 7,5 minuty zbývá. A ono se ta úleva, to vyčerpání se prostě projevuje postupně a pak to dostat exponenciální zadal na začátku kousek, ale na konci s každým pohybem člověk tuhle víc a víc. A vidíte ty první 3 po 2 disciplínách. V černém dresu Petr Šlegl, v modrém dresu Luboš Novák, v červeném dresu Martin Štěpánek. To jsou 3 z kandidátů na dnešního celkového vítěze. No nepředbíhejme, jsme teprve u 3. bodu. 3. disciplínář nás. Ty nejlepší ještě 2 body ještě čekají. Vy jste určitě pochopili, že v průběhu dne všichni atleti, co jsou přihlášení, mají k dispozici oběd. Tak je potřeba najít tam dost času na to, abyste byli schopni něco najíst, doplnit energii, protože ten výdej bude dneska obří. 6 minut zbývá. Ještě 6 minut. Dávej. Vydejkej se pěkně. Ten krásný souboj, stanoviště číslo 5, Krištof Staněk, stanoviště číslo 6, David Holub. Kluci jdou spolu. Začínají se dost kladnout do toho. Část a tady to máme opět v jedné léně. Kluci jedou ten samej
prvek, to znamená, že jsou tak někde plus minus na tom stejně. Bude záležet, jak jim postupně budou docházet, jak jim bude ubývat. 5 minut, 5 minut. Začínáme stavět další blok number 4. To je znovu ta výzva pro všechny týmy a pro všechny masters. Týmy a masters okamžitě po skončení tohoto bodu number 3 nastoupíme na čtvrtou a přidáme všechny 4 týmy a všech 6 masters. Kecám, těch masters už jsou taky jenom 4 a ne 6. Takže 4 týmy a 4 masters, oni budou asi spolu, ne nás? My jsme počítali trochu času, uvidíme, jak to zorganizujeme. A tady z těch prvních 3 to vypadá, že změníme naskokem, Luboš Novák. Vzhledem k tomu, že dělat džoky, to znamená, že už jede 5. dílcí stávečky. Vždycky ten hod má 3 kousky, těmi 3x svělo a vzhledem k tomu, že už zase zdřepujeme, tak to znamená 5. stanoviště. Zbývá nám 3,5 minuty do konce. 3,5 minuty do konce. A už máme na sebe červený dres, Martin Štěpánek, vítěz minulého ročníku, tady v Bosně a Dolicí, Czech Beast Challenge. Vedeně v modrém, Luboš Novák. Ještě si popoběhneme a v černém Petr Šlegl. Zbývají nám kluci 3 minuty do konce. 3 minuty do konce. Jenom jako stroje. Vidíte, že už to není v žádným brutálním kalovu, ale ten rytmus a ta pravidelnost jako stroj bez zaváhání. Petr Zbarci jako úplně stejně bod po boku. Luboš na ně má trošičku náskok, to jedno švihadlo a jedno to hřiště. Luboš Novák, podpoříme ho. Máme 2 minuty 20, Pojď. 2,5 minuty do konce. Teď se omlouvám tady Davidovi. Davide, promiň, že jsem tě trošku zavedl, omlouvám se. Doska, už jsou zase vědí, jdeme na sebe. Teď začne obývat si tady. Teď se bude ona chleba. 2 minuty do konce, přátelé. 2 minuty. Je možný, že jeden z těchto 3. Takže se možná právě teď koukáme vytvářet budoucímu vítězi Czech Beast Challenge Invitational 2013 hřiště gymnázia Ústí nad Orlicí. Stojí borci v jedné léně vedle sebe. Je potřeba teď trošku dotáhovat do konce, ta ruka prostě musí být propnutá. Připomenu, že ta šinka váží půl 30 kg, mám jenom 30 kg jednoručka. Děkuji pěkně. Soumoj, minuta a půl do konce, stanoviště číslo 9, Petr Šlegl, a stanoviště číslo 8, Luboš Novák, a stanoviště Martin Štěpánek. Možná, že jeden z nich bude vítězem dnešního Challenge. CrossFit Games. Kdo z nich to bude? Minuta do konce. Luboš Novák opět změní náskokence. Zápečky leva. A uvidíme, jak si povede Martin Štěpánek. Kolik ještě chybí? Pane rozhodčí, kolik ještě? 1. Pojď Markas, pojď! Martine, pojď! Pojď, Martine! 30 Půl minuty! Pak! Půl minuty! Jeden pak! Pojď, jeď Luboši! Luboši, pojď! Martin Štěpánek, 15 vteřin do konce! 10 vteřin!
Takhle se tlačí, viděli jste to? Není potřeba běhat nějak splašeně přes to hřiště.